Tak a sme u toho. Soudruh režisér totiž chce natočiť film podľa prípadu Drahotové. Ja chci natočiť kriminálny príbeh ako skutečný. Jmenovala se Jiřina Drahotová, narozená roku 1935. To tě včera narazilo na neznámého sexuálního maniaka. Tak do Honzo, a to ti nevadí, že ho nedáme 10 let? Pomoc! Hoří! Někdo má zájem, aby se nad tím vším zavřela voda. Proč mám padat na tom místě, kde se to stalo? Vždyť je to strašný. Protože točím pravdu. 30 prípadov Majora Zemana. V sobotu o 20:30 na Dajto.